Takže zdravím lidi, vítejte u pokračování mého let's playe na hru Thief. Teďka si zase budu muset trochu zvyknout na ovládání, protože jsem většinu víkendu hrál Bioshock, tak si nejsem jistý, co se jak dělá. Ale docela v pohodě. OK. Takže sem si budu moc házet věci, skvělý. Dobrý, tak podle všeho jsem teďka ve svém nějakém úžasném baráčku, tak jsem zvědavej, co se tady vůbec dá dělat. Jinak před chvilkou, když jsem to zapnul, tak jsem omylem zmáčknul F-ko, protože jsem byl zvyklý na ten na Bioshock, kde se věci ovládají F-kem a zjistil jsem, že člověk se může koukat tady tímhletím podle všeho, já bych řekl GoPro pohledem, protože přesně takhle vypadá, když člověk má zapnutý GoPro. Fisheye? No. A teďka člověk takhle může... Open journal, aha, loot, dobře. A takhle člověk může asi vidět ty důležitý věci v okolí, což je něco jako detektivní pohled v, jak se ta hra jmenuje, v Batmanovi. Jo, jak nějaký lidi žádali, abych si do toho dal češtinu, já nevím jak, já jsem línej a nechci. OK, Garrett, udělej něco zábavného, pobav nás, dělej. Tohleto přepínání mezi prvním pohledem a pohledem 20 dalších osob je pěkný ve filmech, ale takto interaktivního média se to nehodí. No, ptáci. Jsi viděl poprvé. Jennifer. Aha. Neviděl. Poznal. Teď co si asi říká? Tyho zápalky. Ty ptáci se snaží podpálit město. Je to jasný. Where the hell are you? Come and see you get back. Kdo kurva... To je znamenalo, kde kurva seš? Až se dostaneš zpátky, tak... pojď ke mně. Máme se jako jde. OK, tak teďka mám podle všeho vyskočit z okna, no. No, takže s bohem krutej světe. Would you like to... No. Tak. Nevím, jestli teda z toho okna skutečně vyskočil. Zase a la Batman. A nebo jestli jako strap slezl dolů. Tenhle blbý, k čemu je? To bejt se schovávat ve věži, když vás potom každej najde a načmára vám na zápalky. Yay, cutscene. I'm sure of it, not the gloom. In 2 days, send men to claim his property for the crest and have them bring. A mají přinést tu káru. Tak co je strašný. OK, zase se musím odvyknout ten špatný Bioshock to. Inventory full. Protože nemám házet po lidech to, že po lidech předměty, že to mám to, že to mám používat na to, abych je odlákal. To s tím nesouhlasím. Je mnohem větší prdel házet po lidech předměty. Tak bych nejradši po někomu něco hodil, nebo bych potvrdil, že to je větší prdel. Prdel, to je archa. A tady už nikdo není. Já bych to po něm hodil. Arrow can be used to break police in distance. OK. Takže dvojku, asi. Don't look him in the eye. More trouble than it's worth. To jo, někdo tady mluví. Ten člověk potřebuje flašku. Na hlavu. Tak pojď hajzla. Pojď, no, vlez si do toho. No tak. To je ono. Dobrý, jo. Já vím, možná mi to trochu zkomplikovalo postup, ale co. Tak pravděpodobně by to způsobilo docela zásadní zranění tomu člověku, kdybych tohle udělal opravdu, ale neudělal jsem, takže v pohodě. No jo. Tahle hra mě baví hnedka víc. Ono nic se neděje. 10
Northcrest, jo, we've had 10. And this one's the worst of the lot. You can't blame him for the gloom. Oh. How about that is watch? To dobře slyším přes to sklo. I don't know. Asi nějaká taky další zlodějská schopnost. He believed in what he was doing. Running this place takes a firm hand. No, světlo. Aye, he's so proud of his improvements that him and his firm hand up across the river in a year. Like I said, worst of the lot. Aha, když používám to, tak ono se to vyplejtvává, to jsem si předtím nevšim. S tím se musí šetřit. Mě zajímá, jak se to doplňuje. Ok, tady se budu moct zase zpátky dostat nahoru, takže to risknu. Skočím dolů. Teda pokud mě to dovolí skočit dolů. Nazdar. Nechceš flašku do hlavy? Asi nechce. Takže... Kdyby to byl Bioshock, tak bych to nechal udělat Elizabeth. Tady to musím dělat sám. Prosím, tu se kouknu klíčovou dírkou, ať když už tady ta možnost je, ne? Ať to má nějaký smysl. Tak nic. Takže otevíráme dveře. A co se bude dít? Skříň, přesně tak, jak jsem očekával. Já zavřu dveře a doufám, že nezůstanu na druhé straně, dobrý. A. Svíčky jsou interaktivní. OK, do skříně nepotřebuju, flašku mám v ruce jako správný alkoholik. OK. Jsem asi ani neměl líst, nebo co? Tady jsem vlezl jenom proto, abych ukradl propisku. OK, no tak to bylo dobrý oživení. Myslím si, že jsme si to všichni užili, ne? Že bráci, ty, ať si najdou práci, jako, nebo ať kradou jako poctivý člověk, jako já. Světlo. Nic, tak jdu teda zpátky nahoru. Jsem Gareth. Gareth. To je ten největší frajer v okolí. Je to Gareth. No, OK. Takže tamhle se mám dostat. Kdybych dával větší pozor, jak jsme si mohli ušetřit celou tam tu cestu, pravda, ale... Nezájem. Tamhle se něco leskne. Já jsem prakticky straka, vlastně to je. Možná to, no, možná proto má ty... Ten vztah těm ptákům, co tam byli, takovej... Co chtěli podpálit to město, jestli se pamatujete. Aspoň to je teda moje hlavní teorie, za kterou si stojím. Taky hypotéza, dobře, ale... Schválně, můžu skočit bez toho, aniž bych udělal strašně moc hluku? Nemůžu. Nazdar, žebráku. Že jsi mě neměl vidět, já jsem neviditelný, já jsem temnota. Tak. Trip, would you like to enter? Pak musím v tuhle tu chvíli. Slowly move, the less noise you make. Takže se musím pohybovat pomalu, abych nedělal hluk. Jej. Toho okradu. Jsou ty okradu. I would have went for the pickle jar, Basso, a lot more way. Got it. Hovno. Shit. I see you still can't work the door. Ty pořád neumíš otevírat dveře. You don't come see me, you don't write. I thought both you and Aaron had been killed in the mansion attack. Where the hell have you been? Mansion. Sídla. I don't know. Kde jsi byl, nevím. You don't know. Fine.
Nevíš, jo? Dobře, zapomeň na to. Far be it for me to pry about where you've been for the last fucking year. Rok? Takže potom co... Potom průseru tam nebylo rok, jo? Especially with the Baron's new duty on opium, thanks to this gloom sickness, not to mention the thief taker general's black tax, squeezing us entrepreneurs. If you got a job for me, let's hear it. Mám co zajímavý ty oči, jo. Jsem si nikdy nevšiml, že Garrett má hnědý a zelený oko. Okay. So, here's the gig. I need you to obtain a ring for me. Getting married? Aha, ten je vtipný. Never again. Ah, you mangy bird. I swear one day I'm gonna have you made into a hat. Ježiši, normálně, já bych řekl, že když se dělá hra, no to je jenom takový můj názor, tak když chcete dostat diváky nebo hráče do toho, aby je to zajímalo, možná je nechat nejdřív trochu hrát, prozkoumat možnosti a teprve potom na ně začít chrlit v ohromné množství příběhu. What's the catch? He's dead. I'm a thief, Basso, not a grave robber. Only recently deceased. My sources say he never took the ring off. Musím krást od mrtvých. Challenge. We'll be getting to him before the Carters pick him over. Rumor has it they've been taking bodies to that old foundry near Cinderfall. Crawling with the Baron's guards for some reason. Now, best way to that place is to do a chapter. Neříkej mi, jak to dělat. Já jsem tady expert. And don't screw this up, Garrett. Some of us still need to pay our dues. You can't tax what you can't catch. Hey, get out of here. And you use the door? Please. Pokud se nemýlím, tak já jsem přišel dveřma. Still. It's good to see you. No si fakt na tom zadrvám, protože often side jobs complete, okay. Vidíš, dveře. Já jsem přišel akorát jinýma. No. On se neposral, to jo. No ty. Co s tebou? Nazdar, chlape. Fractious knees, aha, tady má... Takže za tohle se platí. Jsou tady nějaký upgradey? Create and remove bolted plates. Lockpick quality. Sensitivity. This old coin was supposed to have the sea captain from foreign land. OK, takže tahle ta věc. To zvýší fokus, jaký mám, to je mi k ničemu. Grinding salt. No, tady to zvýší, to, kolik mi přidává zdraví. Produce sound on impact. Tichý šíp. Super. Embers oil, reduce damage taken by traps. Chance of being hit by enemy projectiles. Tohle zatím nezní moc dobře. Kolik můžu mít šípů? To by se hodilo. Jídlo nepotřebuju. Broaded arrow, water arrow, tohle se možná vždycky hodí na zasílání nějakých pochodní, proč ne? A ještě koupím za nějaký tyhle ty šípy, ať je to sranda. Jo, já jsem je prodal, aha, dobrý, no tak jsem dobrý debil. tak je koupím, zlaťáků mám dost. OK, pět šípů, těhle těch taky, to bude dostatečný. Aspoň jsem trochu, nechal mu vydělat prostě, budu hodnej, jsem hodnej. Lockpick quality, jo, ten upgrade si teda koupím. Tak, a hnedka mám lepší lockpicky. Jo, zůstanu ve stínech. Takže jdeme na to, would you like to, já nebo chtěl bych. A taky bych chtěl vidět teďka, hnedka až to skončí, nějakou skvělou kascénu. To by bylo, ne, já můžu hrát, no fuj, tyjo, to je hnus. Gloom away.
Gloom. To jo, jak ono se to překládá, to jo, Gloom. Gloom, takový jako temno, nepříjemný, mlha a tak. Tak by se to dalo, já nevím, jak se to fakt překládá, to jo, vím, co to znamená, nevím, jak se to překládá, nevím, že vám neřeknu. Budete se to muset najít ve slovníku. To žebráci. Kdybych byl ten, kdybych byl, jak se jmenoval, Grey Fox z Oblivionu, tak by žebráci byli moji největší spojenci. Moje. That's the last of them. There'll be more tomorrow. I'm starting to think they're the lucky ones. Lucky. To je největší problém, já teď asi teďka nejsem jistý, před kým jsem mohl schovávat a před kým nemám, to jo. Jako mám pocit, že v tuhletu chvíli, když nekradu a nic nedělám, tak pravděpodobně se nemusím schovávat před někým a... Když teprve tady se to začne trochu hrotit. Ano, chtěl bych vstoupit. Zase nějaká cutscéna pěkná? Cutscéna! It's a lonely night. Best kind. Garrett. To mě všichni znají, to, co to je za samotáře. That's the only one I know. Třeba by měl nosit tu masku nebo něco, to. Pravda, ty jeho oči by ho asi prozradili. You know what they say about Že jsi stará hnusná. That you know everything that happens in this city. Aha, takže ona ví všechno. Not everything. Ne všechno. Jenom ty důležité věci. Aha. No, abych to taky nechlastal. What brings you here? Seeking my ghost? Ne, chci ukrást prsten. Na ser si, krávo, já chci hrát. Já vím, že bych to mohl odkliknout, ale zase mi to nepřijde fair k vám. Protože z toho máte takovou radost určitě. A year ago was at the Northcrest Mansion. Something went wrong. Deep of tom sídle. What happened to me? What happened to Aaron? Yeah, co se stalo Aaron? Před rokem. Men who believed themselves to know best try to control something. Chlapci, co si mysleli, že ví nejlíp, zkoušeli kontrolovat něco, co to vedlo k jejich zániku. Rovnováha se posunula a všechno se posralo. Volný překlad. To je tvoje odpověď. When my biggers found you after the accident, they thought you were dead. Moje. But you were not dead. Žebráci našli po té nehodě, tak jsem myslel, že mrtvý. And brought you from the city to keep you safe. Takže přinesli do města, aby tě udrželi bezpečí. Ale potom. Just after the gloom started. Something began to wake you. Něco se posralo, it was time for you to return home. Jo, na čas, aby si se vrátil domů. This city grows sick. Tohle město je nemocný. It will tell you all in time, if you choose to listen. No jo. Careful, Garrett. There are worse things in the shadows. Ale do prdele, já jsem ta nejhorší věc ve stínech. Běž, Garrette, běž. OK, možná teďka, ano, skvěle, Queen of Beggars, super, takže to je Grey Fox, jestli jsem správně pochopil. Možná už bych mohl začít hrát, ne, trochu. Bych mohl prodat zase nějaký šípy, ať je zranda. Ano, prosím. Tak schválně, už bude nějaký hraní. Nějaký kradení, nenápadný plížení a tak. Tak. Nějaká scéna, dobrý, v pohodě. Už jsem se fakt lekl, jako že bych mohl hrát nebo něco, takže... Sirs, pánové, we've been hauling corpses since dawn. Stáhali jsme mrtvoly od rozpesku. Did you hear this lazy gutter sight? Consider yourself lucky you're pulling that card and not in it. Now move!
jste líní smrdí spíš takhle. Mně se strašně líbí, jak ty stráže jako takový, tady jsou takový, jak bych to řekl, strašně hodný. Ano, musíš si najít cestu dovnitř, to je překvapení. Aby bylo jasný, že to, že si nemusím dělat výčitky z toho, že ty stráže budou to potom, přijdou o práci, když jim všechno, když všechno ukradnu. OK, já bych chtěl seskočit. Jestli by to šlo teda, to by bylo fakt hezký. Jako fakt seskočit, jako trochu nějak. OK, tak nešlo, dobře. Dobře. Já jsem chtěl jenom, dobrý. To mi nepřísluší seskakovat. Teda kdyby to bylo na střechu. Si musí zachovat svůj styl. OK. Potrubí. Věci to. Nechci slíst dolů. Okay, tak zkusím znovu skočit na to lano a možná teďka se mi podaří se skočit nějak dolů. OK, takže takhle to. Já budu hodnej, fakt, když mě necháte se skočit. Bych rád, strašně moc rád. Proč ti mě ta hra nenechá prostě ty věci podělat? Prostě když něco udělám blbě, tak prostě chci, abych to mohl udělat blbě. OK, udělal jsem úplně blbej nebo co, ale... Aha, super. Okno nemůžu projít, ne, dobře. Tady nemůžu skočit, jasně, tady je zatím jenom to blbý lano. Co kdybych si chtěl zlámat nohy? Já se chci zabít. Já nesnáším život. Tyjo, super. Je fakt super, když mi trvá jakou dobu jenom dostat se ze střechy. Protože hra mě nenechá dělat chyby. Oh, je to krása. Já se můžu dostat až úplně dolů. Cítím to Missing Range Tool, jo. Takže potřebuji hasák, jo. Nejseš hasák? Ne, jsi lopata. Ale, co? Darmo, takže bych potřeboval evidentně nějaký nástroj, který nemám, abych se mohl tam dostat. Že budu muset zvolit asi nějakou alternativní cestu, což už aspoň zní docela týfovsky. Když můžu volit alternativní cesty. Takže... Teďka udělám, teďka tady zmlátím všechny tyhle ty gardy a... Ne. Grinding his teeth and his frigging leg. Watch and learn. To nebo po tobě hodím láhev. Rats everywhere. Tak. Teďka budu doufat, že ty gardi nechodí sem. Se omlouvám za své. I'd wager that hound is more attentive than his masters. A on asi viděl. Vůbec si toho nevšímej. A pejsek, to prdila. End up a rat show if I'm not careful. Ha. Co mi to povedlo ochcat. Stoky smradlavý, to je skvělý. Kde jinde bejt? A jdeme dál. Uchodeň. Inventory is full. Dobře. At least the dead stay in line.
To je blbá situace, já si budu muset použít ten štít, blbej. Yep. Dobře. Pick lock, zase bych se mohl kouknout klíčovou dírkou, ne, pro jistotu. Nechtěl bych být překvapený, co je zatím. Co je asi zatím ale dvařma, no. To bylo klika, že tam nikdo nestál. Nebyl žádný způsob, jak jsem to mohl vědět. Tak. Není přitlučený, super. Jsem trochu podělal, bylo všeho už. Takže zavírat za sebou, to si musím pamatovat. Ne, v pohodě. Snad to nemají nějak naprogramovaný, že teďka si budu dávat větší pozor i tady vevnitř baráku. A ah, super. To je celé, jo. Aaron. Naomi. Co je tohle, jo? Aha, takže já žeru opium na to, abych si zvýšil svůj fokus, což je soustředění. Opium. Soustředění. Fakt, jo? Jsi zná nějaký jiný opium než já teda, ale dobře. Si se vyznaj, no. Já můžu ovládat. OK, takže teďka chci nahoru. Nahoru. To jo. Tohle mi připomíná arkádový hry. OK, já teďka budu muset nějakým způsobem skočit, nebo co? OK. Yep. No, hlavně nenápadně, no, Garrett, víš co. Žádný hluk a tak. General will want this lot seen to before last bell. Look at this. A highborn in with the lives. No, nevěřím tomu, že se ty gardi teďka nechtějí koukat sem. Out here, sloop for brains. We carted him gentle as we could. You are treating them with respect, aren't you? Respect. Oh, yeah. Tak. Do větraček samozřejmě. Doufám, že se mi zase zjeví Erin. To by bylo vůbec skvělý. A doufám, že budeme mít nějaký dlouhý monolog, aby jako jsem si fakt užil tu hru. Je docela skladnej ten Garrett, koukám. Já jsem Batman. Discover the bodies. Start taking. Ne, já chci jít nahoru, já jsem rebel. Haha. No, hlavně potřebuju věci na to, na další vybavení. Teda prachy na další vybavení. Protože podle všeho, když člověk prodává svoje vlastní čípy a potom je zase kupuje zpátky, tak to není na ideální stav. Kdo by si to myslel, no? Jsem stejně šokovaný jako vy, ale... Tak. Tak schválně, když půjdu tudy, tak to asi není nejlepší nápad. This wouldn't pass for respect in a slaughterhouse. Poor old Cornelius must already be on the line. Krásný, že to? The best way to follow Cornelius is to put my life on the line. Doufám, že si to jenom myslí, a ne, že to říká. Done this before, then. Let's go green on the first date. Jako ono to má občas výhody, samozřejmě, že mě ta hra nechá to všechno podělat, ale... Teďka je bylo pěkný, že mě teda hra nechala skočit, to jsem nečekal. Ale nejsem zrovna na nejlepším místě. Ten se kouká sem,
Můžu se otoč, hajzle, otoč se, otoč se. A to je přesně to, co jsem říkal, že máš udělat. A hovno si viděl. Něco se ti zdá. To byl jen sen. OK, já nevím, vůbec nic. You two would be rich men if you were paid to speak and talk. Less chatter, eh? Šach. Ne, vůbec nic se neviděl. Přesně tak. Nevěř si. Sakra. Ne, táhni. Šach. Okej. V klidu, chlapi, jo, v klidu. Vůbec nic nevidíte. Jsi ve světle, hajzle, dobře? Jsi taky ve světle pro jistotu? OK, tamhle, tuhle tu hovaninu nemůžu, jo? Nemůžu oddělat, protože jsem neschopnej a nemám hasák. Táhni, debile. Já tady hodím tu flašku, jestli mě... No, dobře. Táhni. Má nějaký zajímavý dokument, na to bych se mohl kouknout. Přesně tak, at least. Hovno si viděl, to bylo jenom, jak se tomu říká, to byl jenom vítr. No, neser, nebo dostaneš tím. Fuck. To jsem si nevšiml, oni dokážou rozdělat tu pochodeň. OK, dobře. To jsem čekal, že budou blbí a nechají na pokoji. Vůbec se na mě nekoukej. Hovno budeš. Protože když to udělám znovu, tak bude připravený, bre. Tak čijou ty mrtvoly svůj krev? This damned city. No tak, já jsem to zkoušel. Hej, nechceš mě obejmout? Pojď. Nazdar. A ty s tou kuší střílej, pořádně. No jo, jděte do toho. A viděli jste to, já jsem tam prostě neměl možnost takedown. Což byl ten průser, já jsem mačkal kvéčko, jak jsem mohl. Tak, jdeme na to. Takedown. Jsem Batman. Mannequins. I came here looking for a body. But not this body. Koukneme nahoru, ačkoliv mám jít dolů. Staré něco není. Je tady. Tak, se dolů. This wouldn't pass for respect in a slaughter. Dobře, teď počkám, až on půjde sem, a potom půjde zpátky a omráčím ho. The best way to follow Cornelius is to put my life on the line. Done this before, then. Okay, pojď, frajere. No, otoč se. Tady není nic zajímavého. Koukni nám. To je ono. Oh yeah. We were told to torch him at the sides of the streets at the border. But after the candlemaker's place went up too. Had to make it a crime. Poor old Blowmore.
A za to se napiju. Dobře. Takže. Teďka hezky dolů. Nahoru nebo kamkoliv, kde musím být. Tady snad nikdo nebude. Se neobjeví z ničeho nic. Ale Skyhook potřebuji. Kdyby tohle to byl Bioshock, tak by to bylo hnedka jasný. Pořádně se nažeru, narvu to hnedka do hlavy. Takže teďka skočím sem a potom skočím na hook. A jak dlouho se budu muset držet, to fakt nemám tušení. OK. Takže se nebudu muset držet v zájmu, teda v rámci toho, aby to bylo relativně přímočarý. To musí být docela nepříjemný, být živej a zavěšený na ten hák. Být mrtvej, tak to musí být asi trochu jednodušší. Těla se nikdy takhle rychle nepohybovaly. Yeah, just like shooting deer back in the estate. Time to get off. I prefer being a moving target. Jsem se hlekl, že nebudu moc skočit, jo. Hold still. Oh, hold still. Aha, šutlíky. Dobrý, tak vypáčíme s té hrou na Elizabeth. Tak. Evo no. Lupa. Já už se fakt cítím jak Batman detektiv. Oh, on si mě všiml, hajzel. A take down. A možná ten skvělý nápad by byl ukrást všechny ty šípy. Je pravda, to jsou jenom bolt, takže ty bych nemohl dát do svého krásného luku, ale možná aspoň trochu zkusit. A Elizabeth. Elizabeth. Tak. A tady seš. Žádný lidi. Tak to mám rád. To jo, on krade příbory. Ne? To je přesně tohle, to se mi stává doma, no, jako to, že jdu hledat příbor, není. Takže už je mi jasný, co se děje. Běhá tady Garrett a krade mi příbory. Popravdě teďka bych se docela bál přiblížit k tomu, jak se ta věc jmenuje, ke skříni, aby náhodou se z ní nevyběhl. Takhle nahoru. Co je tady? Teleskop, nice. Dobře, skříně to. Možná jsem se měl kouknout klíčovou dírkou, ale a možná bych se fakt měl po sobě naučit zavírat. Banterous weak. From a distance. Sakra. Ale hodno, já nikde nejsem. To nebylo mě. Mě zajímalo, jak opravdu, řekněme, nenápadný člověk může být takhle ve stínech. Z mý zkušenosti to nefunguje zase tak lehce. No, it's going on forever. Severe gouging of the eyes and ears, self-inflicted. Contusions around the throat. Já prostě žiju rád nebezpečně. Tohle ten mě málo viděl. Sakra, se mi nelíbí. Kudy.
extensive cuts to wrists, I'll assume self-inflicted. Okay, tohle to je problém, že mám pocit, že jsem tak trochu v pasti. To jsem si sám vytvořil vůle všeho. I see Dobbs has stuck a few of them with crossbow bolts. You're recording that too, sir. Don't try to be clever, Watchman. It doesn't fit your face or your job. Get back to your duties. Nebuď chytrý, kurva. Leave you of them. This leather has no gear. The Baron's high collars. He might have something useful. Samozřejmě má něco. Rope marks around neck. An inefficient hanging. Not our work. They OK, teďka půjde přesně na druhou stranu a střetne mě, což nebude dobrý nápad. Pojď. Infected sores from injection abuse. OK, víš, co já udělám? Já udělám tohleto. Pojď přímo sem. Prdele, jsi to neslyšel, nebo co? Tvoje, ten je hluchý, ten chlapec. Mutilation of eyes and ears and so forth. Hlavně nenápadně. Dobrý, takže jsem ukradl nějaký klíč. Což je skvělý samo o sobě, ale já bych se taky měl dostat nějakým způsobem do prdela. Nebo aspoň tady tomu ukrát zase peněženku, protože nesnáším gardy. Sanguination from the throat and wrists. Take down. Ho otáhnout, no, pojď. Ale hovno, nic si neviděl. Pojď. Ale hovno. Ne, fuck. Jak vyhejbat, já se nechci vyhejbat, já chci umřít. Pojď. Oh. Ještě. Jo, mečem pořádně. Jo, ještě. No, to je ono. Ještě trochu. Co ten? Ten nic proti mě nemá. To vypadá, že tak pěkně hrní ten amovon, to. Já nevím, jsem srap, měl jsem to zkoušel dál, ale... Zkusím to takhle znovu a líp a bude to úplně super. Hold still. Ne, přestat. Someone moving around. Whoever's there, show yourself. Tak. Seš v prdeli. Dobře, teďka vypáčit, zase Elizabeth. Nep. Tak. Tak, co tam bude? Ukaž se. A, magnifying glass, super. Takže jdeme dál. A znovu, scissors, skvělý. Otevřít zámek, jdem. Bum. To skoro jak v realitě. Taky člověk jenom používá myš a zmačkáčko. Zavří dveře. Hlavně sebrat všechno, co není přitlučený. Nic číst nebudu, protože čtení je pro sraby. Tak. Tak, teďka pro ten úžasný teleskop. Vždycky, kdybych si to ukládal, tak by to bylo trochu jednodušší, no, ale to je pro sraby, jo. See you. Jo, oni jsou tady vlastně vypínače, který absolutně zapomínám. A nic si neviděl, pojď ke mně. No,
Teďka, ale zůstaní toho vypínače, protože to je skvělý nápad. A ne, že bys ho zmáčkl hnedka, aby tamhle tě mohl vidět, prostě zůstaň u něj. To je to, to nejlepší, co můžeš udělat. Co ty? Jdeš na ty schody? Ale ne, choď na schody, to je o ničem. Yep. Takhle jsem to měl udělat hnedka na poprvý. Já vím, asi správný zloděj by to měl udělat tak, že aby ani nikoho nemusel omračovat a tak, ale... Já nechávám za sebou rád lidi s otřesem mozku. King Gear. Co je tady hezkýho? Vidlička? Světlo. Já mám rád světlo. Zajímavý, že pod tímhle tím světlem nejsem vidět. Asi nějaký magický. Vypínač, super. A jdem dál. Musím ukrást ten blbej brstínek. Někdo tady chrápe. Give me a locked door, I'll show you the open. I haven't seen this mechanism before, though. Tak, a spinkej. Tak. A miluji tmu. Missing key. Aha, to je ten klíč, který jsem... Jasně. To je ten klíč, co jsem měl ukrást od tamtoho člověka předtím. Teďka už jsem na tom lepším místě. Ovšem otázka je, jak zhasnout tady tohleto elektrické světlo. Když tam vystřelím, tak udělám hluk. Ty šípy na to. Krajně mám tupý šípy. Ah! Jsem zapomněl, kde jsem je vlastně našel. Extensive cuts to wrists. I'll assume self-inflicted. Super, teďka bych mohl docela mít štěstí. One's dead as much as the next, I would have said. It's tiresome, but recording the cause of death can help us to assess the spread of the sickness. I see Dobbs has stuck a few of them with crossbow bolts. You're recording that too, sir. Don't try to be clever, Watchman. It doesn't suit your face. Okay. Tak jsem nakonec potřeboval všechno. Jsem myslel, že je budu muset omráčit a tak, ale není to nutný. Když jsem takhle hrál ten, jak se jmenuje ta úžasná hra, Deus Ex, tak tam člověk dostával zkušáky za ty takedowns, takže se to prostě docela vyplatilo. Vždycky to, vždycky všechny omračovat, takže nakonec jsem odcházel z prázdných místností, teda z místností, kde všichni leželi na zemi, omráčený. To jo, mrtvola mě viděla. To je vždycky problém. Tak, tut. A takhle. Don't try to be clever, Watchman. Příbor! No, to se mi bude žrát krásně v mý věži. Tady budu muset zase se natáhnout na nějaký hák, evidentně. A tohle je moje jízda. Okay. Jedem! Doufám, že jsem náhodou nějakým způsobem se neotočil jiným směrem a neskončil jsem
se tam, kde jsem jel posledně. Možná, kdybych na tom háku zůstal a vypadal dost mrtvej, tak předtím by se mě nevšiml tam ten gár. Akorát bych si to háka si musel vrazit do krku, což by mě možná trochu prozradil ten hřev toho Garetta, že jo. For a dead man, Cornelius is proving hard to catch. But I'll have to if I'm to play. Oh, hey, one at a time. No pushing. Flames ain't going anywhere without you. Asi podobné věci bych říkal, kdybych já byl ten gár. No matter if you're rich or ragged, beggared or buttered up. Okay. Yeah, cutscena. To je ta mrtvola, kterou bych měl okrást. Tak. I don't care if your mother's got the fucking clone, she's not coming to live with us. No, pořádně ty těla mrtvý, matej. Tohle to je docela blbý, když tam jsou takovýhle díry v podlaze s tou holí, to musí jít fakt blbě. Chief, take a general. There you are. Že Gloom to bude nějaký mor v tomhle případě. To musím kradet. OK. Nevím, co se snaží dělat. Co mělo to tělo na sobě? Nic. Nic. Ne, chtěl jsem vzít další tělo, když jste šel. Když jste šel. Mohu tu duši na to, na ruce. Hajzu, ukradu ten prsten. And for my men to do what they're fucking told. Zab ho. To duši na ruce. To se říká, proč má ty šipky na tom. The dead of their valuables and their dignity. A thief taker general exceeds his own reputation. Time to steal that ring back. Se líbí, že jak ve hráku, kolikrát ty lidi prostě musí být absolutní debilové, aby člověk měl morálně teda jednodušší. That was 3 days. Hey up. The bet was until the general beats someone, not up and murders them. Double or nothing. Hope it's not me. The general wanted that ring, all right. I'm not even going to guess. Stick your nose out, doesn't get slit. Still, didn't see many bodies with brains until then. Hey, you don't suppose we should be checking for, you know, cock ring stuff, do you? What the bells is a cock? It's a ring for... Willis, there! Gentleman's finger? Are you lighting me up? No, no! Se baví o tom, o těch, o cockrings, což by bylo prsten na ptáka. Hold. Aha, obdivuje tam prstíně. Okay, jak se on dostal rovnit? Teď nějaký způsob. Větračkou, jasně, jak jinak. Všude vedou větračky. To je jedna z věcí, co člověk si může přečíst v radách, co by člověk měl dělat, kdyby se stal zlým padouchem takovýmhle. Tak první věc, co člověk musí dělat, je ta, že větrací šachty nejsou dost velký, aby se ním prošel člověk. To je docela zásadní věc, podle mě. That's a strong bonus. Another of the Baron's improvements, perhaps.
It'll crack like any other. Ooh. Hádanka. OK. Cože to dělám? Switch. Aha. OK. Dobře. Už se nejsem moc jistý, co dělám. OK, OK, už jsem si trochu jistější. Takže takhle a teďka... Okay, tohle by mělo být ono. Nobles never miss an opportunity to admire. Ale blbý, já teda zase nechci dělat chytrýho, ale kdybych byl nějaký takovýhle člověk, tak bych asi to neudělal na logickou hádanku, ten zámek. Nebo logickou, na skládací hádanku. Ne. Tak já nic z toho nedělám, jo, by bylo jasný, že to by mohla být moc velká zábava. Hýv, a neposer se. No samozřejmě, že ne. Jo, rychle, rychle. Aha, tudy se to nedá. Dobře. Možná to první, co měl udělat, by bylo dát tam tu židli do těch dveří, no. Člověk nemůže být moc to, nemůže chtít moc po Garrettovi, zvlášť, že ho ovládám já. Takže potom nakonec možná to nebyla tolik chyba Garretta jako moje, ale... OK, dobře. Takhle a... Takhle. Dobře. Jdeme na to. Zdrháme. Hlavně nenápadně. A jo, myslím. Má kanceláře vynětně pěkně hezkou písku. Hej, tohle je mnohem rychlejší způsob pohybu, asi by se lidi divili, kdyby... Ale hovno to bylo. Ne, vůbec nic se neviděl. Přesně tak. Frajer, konečně nějaký guard, co rozumí tomu, že se nikde nic neděje a že se nemá obávat. Já vím, že musím jít tam. Nejsem slepej. Problém je to světlo. Což je elektrický světlo. A dva guardi vedle sebe, ideálně. Jsem podělal tím, že jsem tam přišel. Já nechci zabíjet. Já ani nevím, jestli můžu. Asi můžu tím lukem. Ah, fuck. Ježiši. Ta gardi. Já se tady líst nějak jinak. Ah, fuck. OK, tak. Nebudu moc nenápadnej. Vím, Bčkem, jasně. Jedem. Nech, tak nic, no, takže já nemůžu skákat najednou. Tak mě zabijte mě, no, frajeři, užijte si to. Já jsem čekal, že budu prostě moc vyskočit a utíct tam ono hovno. Takže jdeme na to znovu ali. Takže. Má prstínek a novýho nejlepšího kámoše, tak by ho rovnou mohl požádat v dvou ruku. Věřím, že ten generál by neodmítl. Tak otevřit ty blbý dveře. Slyšel generál řvát, jo. Hovno. Generál by nikdy neřval. You owe me, Peter. No,
Dám si tu pochodeň. A omráčenej. Dobře, ať se lehne. Teď ten druhej. A mě nenápadně, jestli žádný periferní vidění nemá. Či on se chudák narodil bez něj. A teďka bude mít dotřes mozku. OK, běž, běž, běž. Ne, choď moc blízko, nechoď moc blízko. Nechoď moc blízko. OK, fuck it. Pojď, dělej kolečko. Jsi děláš prdel, ne? Ty vole. Ty gardi jsou hajzlové. Ví přesně, že já tam potřebuji jít a proto mě nenechají. Co z toho mají? Je to nějaké uspokojení, že dělají správně svoji práci, nebo co? Tady udělají otočku takhle, no. Vůbec se nebav s tím debilem. On je strašně nezajímavý, ser na něj. Mě zatáhnout. Dobrý, dobrý. Teďka ten poslední, ten naprostý debil. Si to uložím normálně, protože si fakt nejsem jistý, co na něj mám udělat. Na něj bych vzal tohohletoho a potom ho hodil, to by mohlo fungovat. Ale hovno, nikdo. A prej, že to není dobrý na odlákání toho po někomu hodit flašku. Co? To vůbec nerozumíte, to je ten problém, lidi. No. Ale opium, to jo. Super. Aha. Generálovo muži právě našli alarm. OK, takže já potřebuji dolů. Třeba mě to i nechá jít dolů. OK, a pojď dolů, dolů, dolů. Co mám mačkat? Co mám mačkat na to, abych šel dolů? Zmáčknu cokoliv, fakt, jako s radostí, C-čko, S-ko, cokoliv. Ty hajzle, půjdeš dolů. Dolů, dolů. Dolů. Úplně dolů. Koukni dolů a skoč tam. Dolů, dolů, dolů. Já vím, že mám přeskočit dolů, nechte mě to udělat. Prosím, prosím, fakt, já chci dolů. Já vám zaplatím. Normálně vám zaplatím za to, když mě necháte jít dolů. Z fakt s radostí půjdu... OK, do prdele. Tady to takhle nejde. Takže slezu dolů tudy. Potom zkusím najít nějaký jiný způsob, jak se tam dostat, protože evidentně klávesa C nebo klávesa S nefunguje na tohleto. Ani mezerník nefunguje, kdyby náhodou to fungovalo jako skočení nebo něco. Takže to zkusím znovu. OK, dobře, lezu nahoru, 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 nahoru. Teďka lezu do strany, do strany, do strany, do strany, do strany. Teď lezu takhle a teďka chci dolů. To je jako dolů. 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 Dolů, dolů. Dolů, dolů. Dolů, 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 dolů. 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 A dolů. Dolů.
Jo, jdi dolů. Dolů. Les dolů. OK. Options. X-ko. X-ko to bylo. Takže dobrý. Jsem rád, že jsme si to vysvětlili. Ano, možná je to moje chyba, možná jsem prostě debil a nevím, ale... Ale prostě... Nepřišlo mi to moc zřejmý, teda. Člověk by si řekl, že možná ten... A ono intruder. Nic takovýho není. Snad nevypustí psy, nemám rád psy. Vůbec, nemáte šanci vy. Tyjo, já lítám, do prdele, já se bojím. Ok, dalo se to udělat líp, přiznávám. Collectible founds. Takže víte co, tohle to bude asi tak všechno. Takže zatím se mějte, doufám, že vás to bavilo, tu dobu, kterou jsem to hrál. A nezapomeňte, že hrát je lepší jak pracovat, takže čau.